Byly dva neúspěšné
investiční případy, tedy případy českých investic, na Vietnamu. Vážím si přátelského města, že právě při příležitosti a v den na návštěvě byl jeden z těchto případů úspěšně završen a děkuji za to. Víte, v Čechách máme takové přísloví, že jedno schnilé jablíčko může nakazit celý koš zdravých jablek. A jeden neúspěšný investiční případ samozřejmě snižuje podnikatelskou důvěru. Ale to už máme za sebou a díky Bohu za to. Prostudoval jsem si velmi, velmi pozorně strukturu těch smluv, které dnes budeme podepisovat. Právě spektrum těchto smluv dokazuje obrovskou možnost širokopásmové spolupráce prakticky ve všech oblastech lidského života. Mimochodem včetně té, která zde byla zmíněna, jsme připraveni v případě zájmu poskytnout jako zbrojařská velmoc Vietnamu veškeré potřebné vybavení a respektujeme to, že z našeho hlediska neexistuje pro tyto dodávky žádné embargo, žádná sankce a žádný bojkot. A tak to mezi přáteli má být. Ale nemůžeme se samozřejmě omazovat jenom na zbrojní průmysl. V těch podepsaných dohodách jsou například optická vlákna, sanitární keramika, již změněný hotel na pohřebení. Dohoda o spolupráci s naší nejúspěšnější nemocnicí v Praze. A tak bych mohl pokračovat dál a dál. Přál bych si tedy, abychom se řídili jedním krásným příslovím. Než abychom proklínali tmu, je třeba zapálit svíčku. A nám v naší vzájemné spolupráci se už podařilo zapálit velice mnoho svíček, podařilo se rozvinout mnoho úspěšných projektů a já věřím, že právě při příležitosti mé návštěvy učiníme několik dalších velmi konkrétních kroků přátelství, spolupráci a strategického partnerství v mnoha oblastech. Co je nám platné, když někam přijedete a ujistíte se vzájemně o korektních vztazích a pak zase odjedete? Já tomu říkám politická turistika. Smyslem skutečného přátelství a skutečného strategického partnerství je podepsat jasné a konkrétní dohody, které přinášejí prospěch oběma stranám. A to se za několik málo minut také stane. Děkuji vám za vaši pozornost. Chúng ta tin tưởng mạnh mẽ rằng với sự quan tâm của lãnh đạo chính phủ hai nước, quan hệ của hợp tác giữa Việt